Momentálně se nacházím v bytě 2KK s velkou zahrádkou v Popůvkách. Byt se bude pronajímat, je kompletně vybavený, ale aby ten den byl co nejlepší, tak tady děláme samozřejmě homestaging. Takže máme tady nějaké květiny, máme tady nějaké prostírání, věci do kuchyně a tak. Protože samozřejmě první dojem prodává a zanechat ty nejlepší pocity a emoci musíte už při samotném nabízení.